Předchozí epizody byly více než dramatické. A tak bych dnes chtěla dramatičnost podcastu trochu odlehčit. Proto volím téma, které je blízké snad každé lidské bytosti. Člověk a zvíře. Vydejme se tedy na cestu časem od pravěku až po 20. století a objevme společně zvířecí hrdiny, společníky, kteří nám pomáhali psát naše dějiny. Dobrý den, vážení posluchači. Vítejte v Mozaice dějin, podcastu, kde se střípky minulosti skládají v tajemný obraz. Kdysi dávno, ještě před pyramidami, písmem a schopností člověka zpracovávat hlínu a kovy, byl člověk jen jednou z mnoha bytostí planety. Zvířata pro něj znamenala hlavně hrozbu nebo potravu. A někdy v hlubokém pravěku se stalo něco důležitého. Člověk si uvědomil, že zvíře nemusí být nepřítelem. Může se stát spojencem. Z divokého vlka se stal pes. První domestikované zvíře. Postupně přibyl dobytek, koně. A mezi člověkem a zvířetem vznikl vztah. Silný, vzácný a nenahraditelný. Zvířata se stala nejen pomocníky při práci, ale také strážci, léčiteli i společníky. Dnes se vydáme právě po stopách těchto zvířecích příběhů a připomeneme si, že dějiny netvoří jen lidé, ale i jejich němí průvodci. Zvířata byla ve starověkých kulturách posvátná. Většina božstev byla spojena s některým z nich. Kočka v Egyptě představovala posvátné zvíře zosobnění bohyně Baste. Kočky byly mumifikovány a pohřbívány s obětinami. Zabít kočku bylo považováno za těžký zločin. Kočky měly chránit domácnost, ale také se účastnily náboženských obřadů. Obchod s mumifikovanými kočkami byl dokonce tak rozšířený, že se staly jedním z vývozních artiklů. Sokol, symbol boha Hóra a královské moci. Jeho přítomnost znamenala božskou ochranu. Sokol byl rychlý, ostrý a přesný. Ideální vtělení síly a vůle faraonů. Hadi, stělesnění dobra i zla. Ha je možná nejrozporuplnějším zvířecím symbolem vůbec. V židovství a křesťanství je často zobrazován jako stělesnění ďábla, symbol stivosti, pokušení a zla. Ovšem v jiných kulturách se setkáváme s naprosto odlišným pohledem. Ve starověkém Řecku byl had spojen s bohem lékařství Asklépiem, jehož hůl, obtočená hadem, je dodnes symbolem lékařů a lékáren. Bůh Ganéša se sloní hlavou je jedním z nejuctívanějších v hinduismu. Sloni představují moudrost a trpělivost. V buddhismu se slon spojuje s duševním klidem a pamětí. Krávy jsou v hinduismu posvátné. Symbolizují životodárnou sílu, plodnost a obživu. V Indii se i dnes těší krávy ochraně a mají privilegia, jaká v jiných kulturách neznáme. V různých kulturách vznikla zvířata, která neexistovala, ale která vyjadřovala sílu přírody, lidské touhy nebo strachy. Fénix, pták ohnivý a nesmrtelný, měl podle egyptské a později řecké tradice schopnost zemřít v plameni a znovu se zrodit z popela. Stal se symbolem obnovy, věčnosti a naděje. A také trpělivosti, protože měl žít stovky let, než zhořel. Z východních kultur vzešel drak. V Evropě spíš hrůzostrašný. V Číně naopak uctívaný jako přinášející déšť, moudrost a císařskou moc. Řecká mytologie byla přímo přeplněná tvorstvem, které bylo napůl člověk, napůl zvíře. Kentauři, pololidé, polokoni, Minotaurus, napůl býk, napůl muž, gryf, orlí hlava, lví trup, Pegas, hydra. Každý z těchto tvorů nesl význam, který byl hlubší než samotný obraz. Kentaur představoval napětí mezi kulturou a divokostí, Pegas inspiraci a vzhled ducha. V křesťanské symbolice najdeme například jednorožce, symbol čistoty, který se prý nechal chytit jen panou.
Od božského a mýtického se nyní přenesme zpátky do všedního života, ke zvířatům jako zdroji obživy a pracovní síly. Domestikace zvířat byla jedním z největších zlomů v dějinách lidstva. Tichá revoluce, která změnila nejen náš jídelníček, ale také způsob života, myšlení a společenského uspořádání. Prvním zvířetem, které se člověk pokusil převychovat, byl pes. Nebo přesněji vlk, který si člověka našel. Dnes se soudí, že psi se přidružili k lidem někdy před 15 až 30 tisíci lety, možná i dříve, nejprve jako mrchožrouti u ohnišť, pak jako společníci při lovu a nakonec jako hlídači. Postupně se člověk začal ohlížet po jiných zvířatech. Kozy a ovce byly domestikovány zhruba 9000 let před naším letopočtem na Blízkém východě. Skot následoval krátce poté. Kůň byl dlouho spíš kořistí než pomocníkem, ale kolem 4. tisíciletí před naším letopočtem si ho lidé ochočili pro jízdu a změnili tím doslova tempo světa. Postupně se přidala i další zvířata. Osly, lamy, bůvoly, slepice, kočky. Každý domestikační proces byl jiný. Někdy to šlo přirozeně, jindy oné právě ohleduplné vyjednávání mezi člověkem a přírodou. Bylo by chybou domnívat se, že lidé přistupovali k dobytku jen jako k užitečné komoditě. Zvířata totiž fungovala také jako jakési zrcadlo lidské solidnosti. Dobrý hospodář se o svá zvířata staral s úctou a péčí. Zatímco ten, kdo je zanedbával, byl pokládán za nepoctivého a nedůvěryhodného člověka. Ve starověkých civilizacích získávala některá zvířata výsadní postavení jako společníci lidí. Egyptští faraoni například chovali kočky s takovou úctou, že když zemřela kočka, její majitelé si na znamení smutku oholili obočí. Kočičí mumie byly pohřbívány spolu s lidskými mumiemi. Ve starověkém Řecku a Římě byly pro změnu psi nejen společníky, ale i plnohodnotnými členy domácnosti. Natolik, že jim jejich páni věnovali náhrobky s vytesanými epitafy. V nich nacházíme něhu i smutek nad ztrátou věrného přítele. Zmíním alespoň několik psích epitafů ze starého Řecka a Říma. Nikdy si nevzhlížela k přepichu, ale ke mně, svému pánovi. Zde leží pes Stefanos, rychlý běžec, který v životě nikdy nesklamal. Nemáš už, psíčku, co jsi mýval, hlas, odvahu, rychlost. Odešel si jako sen, jako pára nad hrncem, ale jméno ti zůstane. Zde leží pes Parténios, který více miloval lidi než psy. Viním osud, že mi tě vzal, ale děkuji bohům, že tě poslali. Jedním z nejznámějších příběhů o vztahu člověka a zvířete v tomto období je příběh Alexandra Velikého a jeho věrného koně Bukefala. Podle starověkých historiků nikdo nedokázal divokého a vzpurného hřebce zkrotit, až se ho ujal mladý Alexandr. Ten si všiml, že se kůň bojí vlastního stínu. Otočil ho tedy čelem ke slunci a pak se na něj bez potíží posadil. Bukefalos se stal Alexandrovým nejvěrnějším přítelem, doprovázel ho v mnoha bitvách a podle legendy zemřel až v daleké Indii, kde Alexandr založil město Bukefala na jeho počest. Stejně proslulý byl vztah římského císaře Kaliguly ke koni Incitatovi. Kaligula údajně plánoval svému koni udělit dokonce úřad konzula. Císař Kaligula však trpěl duševní chorobou, která se projevovala neuvěřitelnou výstředností a nesmírnou krutostí. Tento příběh tedy nepoukazuje na skutečnou lásku ke zvířeti, ale spíše na odvrácenou tvář jeho vážného psychického stavu. Římané také věřili, že zvířata dokážou předvídat budoucnost. Kohouti tak nebyli jen obyčejnou drůbeží, v římském vojsku sehrávali významnou roli jako věštci před bitvou. Jejich chování mělo vojákům ukázat, zda je příznivý okamžik pro útok.
Ve středověku dostávala zvířata další významné role. Byla nejen společníky lidí, ale často také silnými symboly ctností nebo naopak lidských slabostí. Například rytířské erby se neobešly bez lvů, orlů nebo jednorožců. Symbolika se odrážela v heraldice, kde lev znamenal odvahu, orel moc a sílu, zatímco jednorožec čistotu a ušlechtilost. Významná byla zvířata v životě světců. Třeba svatý František z Asízy je známý svou laskavostí ke všem tvorům. Legenda vypráví, jak dokázal promlouvat ke zvířatům a tiše kázal i ptákům, kteří sedali na jeho ramena. Ve středověku zároveň přichází nový pohled na některá zvířata, zejména kočky. Kočka, dříve uctívaná jako božstvo ve starověkém Egyptě, v této době dramaticky mění své postavení. Křesťanská Evropa začala vnímat kočky jako tajemné tvory, spojené s čarodějnictvím a temnými silami. Mnozí lidé věřili, že kočka je dokonce vyslancem samotného ďábla a její noční život, tajuplné oči i schopnost nepozorovaně zmizet a objevit se jen posilovali tuto pověru. Například český král Václav II. Trpěl fobiemi z koček. Na druhou stranu byla jiná zvířata ve středověku nadále velmi ceněna, ať už jako symboly ctností, věrní pomocníci panovníků nebo společníci vážených osobností. Jedním z nejznámějších příkladů byl římský císař Fridrich II. Štauský, přezdívaný Zázrak světa. Fridrich nebyl jen velký politik, ale také vášnivý přírodovědec a sokolník. Na svém dvoře v Palermu choval stovky sokolů, které osobně trénoval a podrobně studoval jejich chování. O svých sokolnických pozorováních sepsal i rozsáhlé dílo o umění lovit s ptáky, které je dodnes považováno za jeden z prvních vědeckých textů o ptácích. Měli nějaké zvířecí miláčky i čeští králové? V tomto ohledu musíme vzpomenout krále Václava IV., jehož láska ke psům hraničila s posedlostí. Václavův dvůr byl plný loveckých psů různých plemen, zejména si oblíbil mohutné mastify, kteří ho doprovázeli doslova na každém kroku. Psi dokonce měli přednost před některými dvorními úředníky a když jednou Václavovi psi zaútočili na arcibiskupa Jana z Jenštejna, král údajně poznamenal: moji psi poznají člověka lépe než já sám. Zřejmě nejtragičtější událostí spojenou s královou posedlostí psy bylo, že jeden z nich smrtelně napadl jeho první manželku, královnu Johanu Bavorskou. Tento incident však Václavovu náklonnost ke psům nějak nezmenšil, což mnozí jeho současníci vnímali jako další projev královy podivínské povahy. Podobnou vášní, ale pro změnu ke kočkám, i když podstatně méně dramatickou, proslul také slavný francouzský politik a kardinál Richelieu. V raném novověku se totiž pohled na kočky začal postupně měnit. Lidé opouštěli staré pověry, kočka ztratila pověst vyslance ďábla a naopak se znovu stávala populárním domácím zvířetem, zejména kvůli svému půvabu a především schopnosti zbavit domovy hlodavců. Kardinál Richelieu zbožňoval kočky natolik, že jim odkázal část svého rozsáhlého majetku. Richelieu měl údajně ve svém paláci desítky koček, které měly vlastní služebnictvo a dostávali tu nejlepší možnou péči. Tento vztah zanechal v historii jasnou stopu. I jeden z nejmocnějších mužů své doby podlehl kouzlu těchto nezávislých a tajemných tvorů. Novověk otevřel nové světy nejen lidem, ale i jejich zvířecím společníkům. Zvířata cestovala na lodích s objeviteli a kolonizátory, často plnila důležitou roli, ať už jako pomocníci, strážci, nebo prostě jako věrní společníci v nebezpečných situacích. Anglický mořeplavec James Cook měl během své druhé výpravy na palubě lodi Resolution zvláštního pasažéra, kozu jménem Jenny, která měla posádku zásobovat mlékem. Kozí přítomnost na palubě byla nejen praktická, ale přinášela mužům na palubě i jakousi psychickou útěchu. Když Jenny nakonec zemřela, posádka byla hluboce zarmoucena. Britského mořeplavce Matthew Flinderse doprovázela jeho kočka Trim na jeho cestách kolem Austrálie.
Byla nejen maskotem, ale také rovnocenným členem posádky. Trim se stal legendou mezi námořníky a má v Sydney dokonce sochu. V 18. a 19. století se zvířata stávala dokonce hrdiny vědeckých výprav. Charles Darwin se během slavné plavby obklopil několika psy beagly, jejichž zvědavá povaha se mu hodila při průzkumu jihoamerických ostrovů. Mimochodem, loď se jmenovala také Beagle. Lidé však nebyli fascinováni pouze vlastními zvířaty, která si vzala z domova. Během plaveb a průzkumů si oblíbili také exotická zvířata ze vzdálených zemí. Na palubách lodí se tak objevovaly pestrá společenství papoušků či hravých opiček, které se později stávaly oblíbenými společníky námořníků i jejich rodin v Evropě. Papoušci díky své schopnosti napodobovat řeč, opice pro svou hravost. Na lodích zajišťovali zábavu i obchodní hodnotu. Často byli vyměňováni za zboží v koloniích. Právě v tomto období začíná příběh masové obliby domácích mazlíčků, kteří vstupují do literatury a dějin jako rovnocenní partneři svých slavných páníčků. Otevírá se tak další kapitola vztahu člověka a zvířetem, kdy zvířata nejsou jen pomocníky nebo symboly, ale především přáteli a společníky v každodenním životě. Stále častěji se setkáváme s prvními skutečně slavnými domácími mazlíčky. Například kocour Oscara Wilda doprovázel spisovatele i během psaní jeho nejslavnějších děl. Proslulý je příběh básníka Lorda Byrona, jehož láska ke psům vstoupila dokonce do literatury. Když jeho milovaný pes Botswan zemřel, Byron mu nechal postavit monumentální náhrobek, na kterém stojí dojemný nápis. Zvířata se v dějinách osvědčila jako věrní pomocníci, společníci, symboly i posvátní tvorové. Ale v moderní éře, zejména během 20. století, se ukázala i jako opravdoví hrdinové. Ve válkách, které si vyžádaly miliony lidských životů, stála zvířata často bok po boku s vojáky. Nešlo jen o tažnou sílu nebo logistickou podporu. Mnohá z nich prokázala neuvěřitelnou odvahu, věrnost a oddanost. Sloužila v zákopech, varovala před nebezpečím, nesla zprávy, munici nebo dokonce naději. Byla tichými svědky hrůz a zároveň nositeli útěchy. A některá z nich se dokonce dočkala vojenských hodností, vyznamenání a památníků. Upřímně ne, že by o to stáli. Pojďme si připomenout několik zvířat, která se nesmazatelně zapsala do historie první a druhé světové války. Seržant Stubby, pes, který se stal hrdinou první světové války. Upozorňoval na plynové útoky, varoval před nepřítelem a dokonce pomohl zadržet německého špiona. Po válce se stal celebritou, byl přijat americkým prezidentem a účastnil se vojenských přehlídek. Šeramí, poštovní holub, který v roce 1918 přes těžké zranění donesl zprávu o poloze obklíčené jednotky. Zachránil tak přes 200 amerických vojáků. Byl vyznamenán medailí za statečnost a dnes je vycpaný vystaven v Přírodovědeckém muzeu. Vojtek. Syrský medvěd adoptovaný polskými vojáky druhé světové války. Pomáhal nosit bedny s municí, prál se s vojáky, jedl s nimi u stolu a dokonce pil pivo. Po válce skončil v edinburské zoo, kde ho navštěvovali jeho spolubojovníci. Charlie, papoušek Winstona Churchilla. Podle legendy přežil svého slavného majitele o desítky let a až do vysokého stáří údajně křičel nadávky na Hitlera. Ať už je to pravda nebo ne, je jisté, že měl v Churchillově životě své místo a možná právě jeho přítomnost, barevná a hlučná, pomáhala premiérovi udržet si nadhled a humor v časech, kdy celá země potřebovala silného, ale lidského vůdce. Bamse. Norský Bernardín, který sloužil na palubě norské válečné lodi. Během druhé světové války zachránil několik životů, chránil posádku během náletů, dokonce urovnával rvačky mezi námořníky. Po válce mu vystavěli pomník a je dodnes národním hrdinou. A konečně vzpomeňme také na zvířecí záchranáře, kteří sice nebojovali ve válce, ale jejich hrdinský čin zachránil stovky životů. Balto a Togo, psi, kteří se stali legendami během závodu o sérum na Aljašce v roce 1925. Ve městu Nome hrozila epidemie záškrtu.
Za extrémních podmínek tam byla doručena životně důležitá léčiva. A to právě psími hrdiny. Togo uběhl nejtěžší část trasy, Balto dorazil do cíle. Oba se stali hrdiny a symbolem nezištné zvířecí odvahy. Zvířata, a to nejen lajka, se v moderní době dostala také do vesmíru. Zde však šlo o kruté experimenty, ve kterých nebylo zvířatům dáno na výběr. A protože tato epizoda má být spíše pozitivní, vesmírné cesty lajky a opiček Albert 1 až 6 nechám stranou, jen stručně zmíním, že vesmírný výzkum otevřel i hluboké etické otázky. Právě zde se začíná otevírat debata o zneužívání zvířat ve jménu vědy, diskuze, která trvá dodnes a která stála u zrodu hnutí za práva zvířat. Nemůžeme opomenout samostatnou kapitolu v dějinách zvířecího doprovázení, kapitolu, která začala už na úsvitu věků a v některých částech světa trvá dodnes. Jsou to příběhy zvířat, která pomáhala lidem překonávat vzdálenost, terénní překážky i přírodní extrémy. Tam, kde dnes selhávají stroje, často i nadále obstojí zvíře. Každá oblast světa je specifická a každá civilizace si během dějin vyvinula vztahy k jinému tažnému zvířeti. A právě tato zvířata se často stala nenápadnými hrdiny, pomocníky, díky kterým byly objeveny kontinenty, vyhrány bitvy nebo prostě přežity kruté zimy. Kůň, mezek a osel. Dávno předtím, než se světem rozjela kola a motory, byli to koně, kdo nesl člověka do bitvy, na poutě i do neznáma. Kůň symbolizoval sílu, hrdost a urozenost. Ale ne každý si ho mohl dovolit. Ve středověku například mniši a kněží nesměli jezdit na koních, protože to bylo považováno za projev pýchy. Na cesty tak vyráželi na oslech nebo mezcích, skromnějších, ale neúnavných. Sloni Hannibala a Hanu. Když Kartaginci převedli přes Alpy válečné slony, byl to nejen vojenský tah, ale také psychologický otřes pro římský svět. Obrovská zvířata se stala symbolem neporazitelnosti, i když mnohá z nich náročný pochod nepřežila. Dlouhá století později byl jeden slon jménem Hanu darován papeži Lvu X. Stal se miláčkem dvora a senzací renesančního Říma. Velbloudi, písek, ticho, horko a kroky, které se boří do dun. Velbloudi, domestikovaní už před 4000 lety, byli klíčem k přežití na obchodních cestách Afriky a Asie. Nenesli jen náklad, ale také příběhy, víru, koření a novinky. Sloužili karavanám, vojákům, poutníkům. Ve francouzské cizinecké legii i při americkém průzkumu pouští. Bez nich by mnohé kultury nemohly vůbec fungovat. Inuitští psi a Amundsen. Když přestane fungovat technika a začne sněžit horizontálně, přichází čas psů. Psi Inuitů, silní, věrní a odolní, pomáhali svým lidem přežít v prostředí, kde člověk není vítaným hostem. Jejich schopnosti inspirovaly i polárníka Amundsena, který je nasadil při výpravě na jižní pól. Zvířata hrála v dějinách nepostradatelnou roli. Bojovala, zachraňovala, doprovázela i bavila. Jejich příběhy nám ukazují, že soucit, odvaha a věrnost nejsou zdaleka jen lidské vlastnosti. Ale my jsme se k našim zvířecím společníkům nevždy chovali s respektem, který si zaslouží. To je vše, milí přátelé starých příběhů. Příště se seznámíme s neskrotnou Adou Lovelace, rebelkou, kterou netrápily konvence ani věrnost. Dcera Lorda Byrna posedla matematikou, předběhla svou dobu a stala se vizionářkou počítačového věku. Nezapomeňte, že dějiny představují odkaz i varování. Pokud se vám příběh líbil, dejte like nebo si zadejte odběr. Děkuji za pozornost, užívejte každý den a těším se brzy naslyšenou.